Každý z vás by chtěl mít doma tu fotografii samozřejmě. Simon, ty se směješ, tak já se tě zeptám. Jsem roztomilý, děkuju. Simono, řekni mi, co byste popřál. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Vy taky užíváte, ahoj, vy taky užíváte tyto sladkosti od firmy Ferrero Rocher? Užíváme. Užíváte? Užíváme, ano. Ano. Moc rádi. A co bys tak popřála těm 25 letům? Máš něco na srdci? Já bych popřála určitě spoustu nosných jazyčků ještě, které nemají třeba. Ale já si myslím, že mají úplně asi všechny. Já si myslím, že si získali svoji lahodnou chutí úplně všechny z nás, ne? Řekla jsem to hezky? Řekla jsi to krásně. Andreo, chtěla by si i ty něco říci? Popřát něco. Viete čo, ja výnimočne prejdem do slovenčiny. Ja som včera moderovala nejakú akciu. Dobre, pohodne. Aby som hovorila iba po slovensky, tak ja som sa zase hodila na tú slovenskú notu a je mi to také prirodzenejšie. Ťažko povedať, čo by sa dalo dodať. Tu už bolo povedané veľa. Tuto je dici, è difficile ancora una cosa. Sempre amore per dolce. Dolce molto. Takže ja si myslím, že si vždy treba osladiť život a doplniť trochu energie. A táto podmaninová úžasná chuť Rafaela si získala každého. Keď nie v tej kokosovej, takej tej mandlovej forme, tak určite tej čokoládovo-orieškovej. Ja som na to dostal chuť. Práve. A ja Rafaelo zbožňujem, u nás nikdy nemôže na stole chýbať. A ja som zistila ale jednu vec, že keď nemáš to zakázané ovocie, tak vlastne potom to není také žiadostivé, že u nás príde návšteva a každý hneď zobeha, každý si to dáva a divia sa, že nám to na tom stole vydrží. A hovorím, viete, keď to budete mať normálne, bežne, stále, tak potom už to nebude takéto slávnostné a takéto vzácne. Takže u nás Rafaelu vidíte stále. U nás stále na stole a návšteva si zmocne. Takže vás vítam, budete mať chuť na Rafaelo, príďte. U nás si určite dáte.